Dnes to bude divadelní souboj. Kdo se víc předvede? Favata Maták. Ticho, nepohá. Penalizace. Herci z Prahy nebo z Ostravy? Já to sleduju, tuhle soutěž. Všimni si, jak se mi mění akcent. No, Vlada zná tuto soutěž a tenhle ten díl už viděla. Máme rádi Česko. Premiérový díl v pátek večer na Primě. Teď si bude Filip domýšlet mnohem víc, než se ve skutečnosti stalo. Filip se hroutí. Nejsi schopný vidět, jaký nebezpečí pro tebe on představuje. A Dominika najde spojence. Chci ti jenom říct, co musíš udělat, aby se mohla Kamila sestřelit. Musíme do akce. Budete riskantní. Zoo, premiéra zítra večer na Primě a už nyní na Prima+. Ty to děláš v mrázi, že jsi na místě činou vždycky první. No tak možná to bude tím, že nejezdím 50 let starým autem. Někdo ho doslova složil. Fraktura způsobila krvácení do mozku. Za ten zápas s Radcem zaplatíš. Na koho zkoušel blafák? Myslíte si, že by schválně prohrál zápas? Ty kluci hráli fakt blbě. Ty jsi taky hrál hokej? Říkalo se mu Krasček Bříze. A kdo je větší kanonýr? Chce vidět čistou a férovou hru, jasné? Pojď budeš jít. Co já? Olda. Ve středu večer na Primě. Teď si bude Filip domýšlet mnohem víc, než se ve skutečnosti stalo. Filip se hroutí. Nejsi schopný vidět, jaký nebezpečí pro tebe on představuje. A Dominika najde spojence. Chci ti jenom říct, co musíš udělat, aby si mohla Kamila sestřelit. Musíme do akce. Budete riskantní. Zoo, premiéra zítra večer na Primě a už nyní na Prima+. Chcete se v červenci potkat s oblíbenými tvářemi televize Prima a ještě se stát hvězdou speciálního pořadu v srpnu na Primě? Tak vyražte na největší rodinný festival v České republice Blue Style Prima Fest. Připravte se na nabitý program pro děti i dospělé, včetně koncertů Pokáček, Kapitána Dema, skupiny Divokej Bill a spousty dalších. Přijďte se bavit 12. a 13. července na Blue Style Prima Fest, protože my milujeme rodinnou zábavu. Mým posledním a jediným přáním je, aby se o pivovar řádně starali jeho dědicové. Na počátku bylo slovo. Já to dědictví nechci. Ale chceš. Já jsem na chmel alergický. To slovo bylo pivo. Ochutnej, řekni, co ti to připomíná. Vápno? Ty máš hubu stvořenou pro košt. A kde se poctivé pivo vaří? Všechny hospody tady v okolí budou mít pivo z tohohle pivovaru. Tam se nakonec všechno daří. A k tomu vám dopomáhá Bůh. Hořký svět. Od 27. května na Primě. S Honzou Dětkem si tentokrát popovídají. Herec Josef Dvořák, herec Petr Uhlík, skladatel Petr Malásek a zpěvačka Bára Vaculíková. Sedm pádů Honzy Dětka. Premiéra zítra večer na Primě. Ještě jednou krásné ráno a máme tu opět pondělí a s ním startujeme i první nový den. Krimi zprávy. To je detektivka, kterou píše vaše město. Bouračka na cestě do práce, vyloupený obchod za rohem nebo nebezpečný pachatel na útěku. Přiblížíme vám situace, o kterých byste vy i vaši blízcí měli vědět. Přímo z místa činu. Každý den na CNN Prima News. K věci. Rozhovor jeden na jednoho. O aktuálních tématech, politice, ekonomice a společnosti s významnými aktéry společenského života. Neptáme se jen na to, co se děje, ale proč se to děje. A hlavně, jak to ovlivní životy nás všech.
Sledujte pořad K věci od pondělí do pátku ve 12.30 na CNN Prima News. Autentické zpravodajství přímo z místa dění. To jsou krimi zprávy a zprávy z regionu. Za policejní páskou nebo z dějiště neočekávané tragédie. Naši reportéři vám denně přinášejí ty nejaktuálnější informace ze všech krajů. Krimi zprávy a zprávy z regionu. Sledujte každé všední odpoledne na CNN Prima News. 360 stupňů Pavlíny Wolfové a Michala Půra. Pořad, který každý všední večer přináší různé úhly pohledu na to, co vás zajímá nebo trápí. Otázky, které jinde nepadají, a odpovědi, které vyvolávají další diskusy. Názor si ale budete muset udělat sami. Od pondělí do pátku večer na CNN Prima News. Zásadní zprávy, okamžiky a příběhy, které vám nesmí uniknout. Data a komentáře expertů i duely politiků, které stojí za to slyšet. Prostě to nejdůležitější očima našich reportérů a moderátorů. Přehledně a v kontextu. Sledujte dopolední zpravodajský blok právě dnes. Každý všední den od 9 hodin na CNN Prima News. Hvězdná jména, jejich životy, názory, úspěchy i skandály. Celebrity tak, jak je máte rádi. Otevřené a sdílné. Showtime. Vše, o čem se mluví, ale i to, co zůstává utajeno. Pojďte s námi do společnosti. Sledujte Showtime s hvězdnými moderátory. Každý večer v 19.55. Čeká nás finanční krize nebo restart ekonomiky? Jak se budou dál vyvíjet ceny tepla, paliv, elektřiny nebo potravin? Kde ušetřit a do čeho investovat? Rady a řešení budeme hledat s experty i politiky. Sledujte pořad Co na to vaše peněženka? Od pondělí do pátku večer na CNN Prima News. Čeká nás finanční krize nebo restart ekonomiky? Jak se budou dál vyvíjet ceny tepla, paliv, elektřiny nebo potravin? Kde ušetřit a do čeho investovat? Rady a řešení budeme hledat s experty i politiky. Sledujte pořad Co na to vaše peněženka? Od pondělí do pátku večer na CNN Prima News. Ještě jednou krásné ráno a máme tu opět pondělí a s ním startujeme i první nový den.